život sám je jako počasí. Přináší chvilky slunné i nevlídné. Někdy se z nás stávají škarohlídi, podléháme špatným náladám, na všem hledáme chybu. Zdá se nám, že nám každý křivdí. Nelíbí se nám počasí, plat, jídlo a pálí nás dobré bydlo. Už jsem se tady v nějakém kázání o tom zmínil, když byl nějaký pořad, kde si ten herec Kraus zve populární lidi, tak si tam pozval nějakou miss cizinku, černošku, nějaké Namíbie nebo odkud byla, a říká, jestli vidí nějaký rozdíl mezi člověkem tam v Africe a člověkem u nás. A ona říká dost podstatný. Tam lidé jsou chudí, mají to nejnutnější k životu, ale jsou šťastní. Nikdo si nestěžuje, vidíte, usmělové černoušky. Zatímco u nás máme plné stoly, ale všichni jsou nespokojení a každý na něco nadává. A to je ten rozdíl mezi Afrikou a třeba námi. Vždycky, když nás cosi začne svádět k pesimismu, poděkujeme Pánu Bohu za něco. Řekněme si třeba, děkuji ti, Pane Bože, že vím, že ty mě vedeš. Vím, že jsem v tvých rukou jako na dlaní Boží. Důvěřuji ti. A i takováto modlitbička nám pomůže objevovat nový svět. Svět radosti, úsměvu, svět díku. Jakýsi Veňko vám říkal, díky Bohu, nikdy jsem nebyl nešťastný. Když je pěkně, děkuji Bohu, když prší, děkuji Bohu také. Děkuji Bohu, když mám všeho dostatek. A děkuji Bohu, když mám hlad. A protože Boží vůle je i mojí vůli a cokoliv dělá Bohu radost, dělá radost i mně, proč bych měl říkat, že nejsem šťastný? Když bychom dokázali žít také takový radostný život, jako tento Venkovan, my to děláme naopak. Svítí slunko, tak je pořád horko, když nesvítí, tak je zima a prší a nic se nám nelíbí. Musíme si najít v tom něco krásného. Vnitřní království tohoto prostého člověka bylo šťastným majetkem, protože se naučil děkovat Bohu a oslavovat jej v každé situaci. Naučíme-li se takto Bohu děkovat za každý okamžik, tak ztratíme chuť mařit čas bědováním, brbláním, frfláním a vyčítáním. Je velkým uměním vybudovat si šťastné, děkující srdce. Zatím se ale naopak zdá, že většina lidí je nadána jakýmsi sklonem hledat mazutosti a nepříjemnosti v každé situaci, i tam, kde nejsou, a vidět všechno černé. Vypráví se klasická historka o člověku, který zachránil tonoucího chlapce. A když statečný zachránce přinesl matce hocha, to na něj začala křičet: tak dej se ztratil jeho čepíci, člověče. A ani nepoděkovala. Nebýváme zrovna tak nevděční vůči Bohu. Zdá se nám, že dostáváme tak málo. Nedoceňujeme Boží dary a vyčítáme Bohu, že nám nedává to, co jsme si právě naplánovali dostat. Od malička mají rodiče své děti učit, děkovat za každou maličkost a každému člověku, protože projev díku patří základním požadavkům slušnosti. A když považujeme za slušné děkovat lidem, oč více si zaslouží našich díků Bůh. Před více než 100 lety napsal Petr Faber, křesťanský spisovatel, že charakteristickým rysem tehdejšího náboženského života je nedostatek vděčnosti. Není tomu tak i dnes. Potřebujeme-li něco, prosit dovedeme. Pane, dej.
jak za odvrácení zlého, tak darování dobrého. Ale dovedeme jí děkovat. Vděčnost je naše každodenní povinnost. Vděčnost je vlastně vyjádřením naší závislosti na Bohu. Jenomže my jsme tak strašně rádi nezávislí. Možná to je i znakem moderního člověka. Já si chci vystačit sám. Já nikoho nepotřebuji, ani Boha ne. A toto je právě uznáním jeho lásky a soustavné péče o nás. Přiznání se k tomu, že se cítíme být Božími dětmi. A jak děkovat? Nelámejme si příliš hlavu nad tím, jak děkovat. Bůh pochopí a přijme každý projev díku. A přece je možné doporučit jedno krásné vyjádření díku. Účast na mši svaté. Mše svatá, tento obřad cizím slovem nazývaný Eucharistie, to je v překladu díku vzdání, díku činění. Už slovo Eucharistie naznačuje obsah a smysl mše svaté. A ještě několik receptů na cvičení vděčnosti. Cvičme si schopnost obdivu. Ta se nám taky jaksi vytratila. Kdysi, když ten rolník pooral pole, zasel semeno, teď čekal, až vzroste a prosil na ten déšť a pak to musel sklidit a než prošel tím procesem, než dostal na stůl chléb, tak pozoroval to tajemství, které se v tom všem skrývá, v tom růstu a zatímco my jdeme do obchodu a koupíme si tam chléb, a to všecko nám jaksi mizí. Neprocházejme světem slepě a unuděně. Všímejme si a hledejme krásu tam, kde jsme ji dosud neviděli. Pavučině, ve vůni umyté podlahy. Chudý a pokorný svatý František se neproslavil žádnými mimořádnými velkými činy, ale mimořádnou a velkou láskou k Bohu, která se projevovala právě obdivem ke všemu stvořenému. Děkoval Pánu Bohu za sestru vodu a za sestry hvězdy a dokonce i za sestru smrt. Děkujeme za to, co máme, za své schopnosti, zdraví, přátelé. Určitě nějaké dary na sobě najdeme. A buďme vděční v každé situaci. Buďme vděční dokonce i za těžkosti a problémy. Jejich překonáváním nás Bůh vychovává a stáváme se silnějšími. Všimněte si, že máme-li se příliš dobře, neprospívá nám to až tak docela. Porovnejte si svět toho černouška a ten svět nás. Musíme umět natrhat si tu kytičku štěstí z darů, které jsou nám dostupné. Nepošilhávat pořád po něčem, my pořád srovnáváme, závidíme a když tam ten soused dosáhl lepší postavení a když tam ta má na výplatní pásce o něco víc a když mají lepší auto a větší dům a když mají o půl kuřete víc, nás to pokouší k závisti. Zatímco šťastný člověk si dovede natrhat tu kytičku štěstí z toho, co je pro něho dostupné a jinak nebudeme šťastní jako ti černoušci, kteří mají jen to nejnutnější, ale stále se usmívají a vypadají šťastní, zatímco my máme plné stoly a přitom jsme stále nespokojení a neustále na něco nadáváme a fefláme.